Vítáme vás na představení divadla amatérů. Vypněte si prosím své mobilní telefony. Pohodlně se usaďte. Přejeme vám příjemnou zábavu. Pane Loráne. Ano? Ano, vy. Máte 2 důvody, proč zabít svou ženu Francesku. Pane žete, to je neslýchané. Prvním důvodem je nevěra. Ubohá Francesca. Tak moc chtěla spočinout v náručí bohatého Petita. Ano, s tím vás, pane Loráne, podváděla. Vy jste takový neskutečný hovado, že se mu ani nedivím. Pierre? Ano? Ano, vy. To, co právě děláte, je naprosto zbytečné. Vy nejste pravý dědic. Vše bude dědit pravý syn, a to Žán. A podívejme se, slečna Jessica využívá situace a krade šperky nebohé Francesce. Vemte si na to tašku. Já vás strašně chci. No, ale ne. Tak kdo nám tu zbývá?